Čau, co chceš? Já jsem pěkný, co? No určitě ne, ale... Kuk? Co to? Počkej. Pověděl jsem... Počkej. Já... nechci. Nemusíš mě tam vlízt už teď. Ale já chci. Ne, to je dobrý, nemusíš. Třeba zítra. Ty zítra nemůžeš? Aha. Tak to nevadí. Hele, koukej! Jo, hele. Hej. Hele. Hej. Ne, on nechce vojbat. Takže. Tak čau, tak já jdu. Můžu? Ne. Dobře.